Vítejte na tomto kanále. V tomto videu si řekneme základní vychytávky při pečení Vánočky a způsoby, jak urychlit přípravu Vánočky bez kompromisů na chuti. Na toto téma jsem hodně experimentoval, aby vy jste už nemuseli. Můžete tak za jednu minutu a bez nákladů proměnit každou troubu v perfektní kinárnu s ideální teplotou a vlhkostí. Triky jsou univerzální, můžete je použít na svůj oblíbený recept nebo na některý z tohoto kanálu. Odkazy najdete pod videem. Tak pojďme na věc. Urychlete si přípravu vánočky tím, že si alespoň 3 hodiny předem nachystáte ingredience na pracovní plochu a necháte je dosáhnout pokojové teploty. Primárně se soustřeďte na ty ingredience, které běžně uchováváte v lednici, tedy vejce, mléko a máslo, případně jiný tuk. Pokud máte mouku a cukr uložené v nějaké chladné místnosti, je lepší je také vytáhnout. Třeba na mouku a cukr se v tomhle případě zapomíná, ale teplotu těsta dokáží výrazně ovlivnit. V případě kynutých těst platí, že čím je těsto teplejší, tím rychleji kine. Takže pokud zvýšíme teplotu těsta z 15 stupňů na 25, zkrátíme dobu kynutí o více než polovinu. A protože kinutí zabere z přípravy Vánočky nejvíce času, je logické jej urychlit. Pokud se rozhodnete mléko a tu dejte si pozor, aby teplota nebyla příliš vysoká. Kvasinky ve více než 32 stupních Celsia zpomalí, takže se kynutí prodlouží. Při teplotě nad 50 stupňů kvasinky umírají, takže těsto nekyne. Pokud k přípravě používáte kuchyňský robot, můžete hnětení urychlit tak, že při zadělávání smísíte všechny ingredience kromě mandlí, rozinek a hlavně tuku. Necháte robot zhruba minutu pracovat a až poté přidáte změklý tuk. Těsto se pak lépe prohněte a dosáhne ideální textury o jednu až 2 minuty dříve. V případě ručního hnětení tento postup nedoporučuju, spíš přidává starosti. Běžně se těsto zadělá a nechá uzrát neboli vykinout v míse na teplém místě. My ale zvolíme jiný postup. Těsto hned po zadělání rozdělíme podle počtu pramenů, vytvoříme lehce protáhlé bochánky a ty necháme přikryté vykinout. Tento trik nám ulehčí následné vyválení pramenu. Když dojde na válení pramenu, bude těsto poddajnější, nebude se trhat a každý pramen vyválíte do 30 vteřin na požadovanou délku. Pokud vám nejde o naprosto souměrné prameny, nemusíte těsto zdlouha vyvážit. Stačí vytvarovat váleček, který od oka rozdělíte na části. Pro šesti pramenů Vánočku je nejpřesnější vyznačit si třetiny, které následně rozdělíme na šest dílů přičemž krajní díly necháme o trochu delší. Pro osmi promenou začínáme od středu a výsledné díly vždy dělíme na půlky. Krajní díly opět necháme o trochu delší. Víme, že těsto by mělo zrát neboli kinout v bocháncích a že vyšší teplota urychluje kynutí. Těsto můžeme nechat zrát na pracovní ploše nebo proces urychlit. K urychlení uložíme bochánky do plechu, který následně přikryjeme druhým plechem vzhůru nohama, otočeným o 180 stupňů. Na troubě zapneme horní i spodní ohřev, po 40 vteřinách jej vypneme a vložíme naše plechy s těstem do středu trouby. Teplota uvnitř bude o něco vyšší, takže těsto by mohlo být připraveno i o 30 minut dříve. Pokud rok co rok bojujete s pletením, můžete se nechat navést některým z videí z tohoto kanálu. Každé video má na konci obrazový návod, takže si jej můžete zastavit, položit telefon na pracovní plochu a v klidu zaplétat podle fotonávodu. Odpadne tak neustále sahání umaštěnýma rukama na displej a hledání konkrétního kroku a celková beznaděj při pletení. Návody na zaplétání jsou v odkazech pod videem. Kinutí zapletené vánočky urychlíme tak, že ji vložíme do trouby, Přidáme dovnitř hrnek s vařící vodou a zároveň necháme zapnutou žárovku v troubě. Pára hrníčku vytváří vysokou vlhkost, která prospívá kynutí a horká voda spolu s žárovkou zvyšují teplotu. Z naší trouby je tak skvělá kinárna. Než začnete nahřívat troubu před pečením, nezapomeňte vyknutou vánočku vytáhnout, jinak byste spálili kůrku. Místo kynutí v troubě můžeme uložit vánočku i hrneček s vodou na plech obrácený vzhůru nohama a vše přikryt plastovou krabicí. Výsledek bude prakticky stejný. Nenechávejte troubu nahřívat zbytečně dlouho. Stačí nastavit teplotu o 20 stupňů vyšší než je teplota pečení. Když kontrolka zhasne, můžeme snížit teplotu a vložit vánočku do trouby. Mašlování vejcem si usnadníme, když použijeme směs špetky soli, lžíce vody a jednoho vejce. Sůl naruší vaječnou texturu, která se lépe rozpustí ve vodě a po zamíchání vznikne mašlovací směs, která se natírá jedna báseň. Doufám, že se vám alespoň jeden z triků líbil a že jej při pečení využijete. Hlavně si ale nezapomeňte v klidu vychutnat svou vánočku, je v tom kus dřiny, který za to stojí.